Strana 39, cvičení 2b, přečteme si zadání slovní úlohy. Na 1 metr čtvereční podlahy bylo zapotřebí 50 kusů dřevěných parket. Kolik celých metrů čtverečních podlahy pokryjeme? parketami a kolik parket nám zbude, když máme 490 kusů parket. Aha, tak jak pak tohle to vypočítáme? Vím, že 50 kusů, 50 kusů je potřeba na jeden metr čtverečný. A já těch kusů mám 490. Tak, a kolik teda těch metrů čtverečních já tímhle tím pokryju? No, tak. Dáme si čas, vezmeme si pravítko, potrhneme, přitom přemýšlím, jo, už to vím. Prostě ty 490 rozdělím na Kusy po 50, čili po, po jednom metru, čili 490, děleno 50. Abych věděl, kolikrát se ten jeden metr čtverečný vejde do těch 490 kusů. Tak, hmm? Hledám nejbližší nižší násobek, čísla 50. Kdyby to bylo 49 a vyděleno 5, tak by to bylo 45, tady jsou nuly navíc, takže to bude 450. 450 děleno 50, to se rovná 9. A teďka 490 minus 450 rovná se 40. Pro jistotu, já ten zbytek píší do závorky, pro jistotu zkoušku než se podívám opravdu na řešení. Takže jedu ze zadu 9 x 50, 9 x 5, 45, 0 k tomu 450, tak tohle bylo fajn. A teďka ještě zbytek k tomu 450, plus 40 rovná se 490. Já si myslím, že v řešení nemůže být nic jiného, než to, co jsme vypočítali. Jo, jenže ona je tady ještě odpověď. Takže parketami pokryjeme 9 metrů čtverečných a zbude nám 40 kusů parket. Jo, takže tohle, že Pokryjeme 9 metrů čtverečných a zbude nám 40 metrů parket. Výborně už bychom trochu zapomněli na odpověď, ale na ní se u, u slovních úloh zapomínat nesmí.